Čau všichni fandové webu Game Section, já jsem Matt a mám tu pro vás menší gameplay ze hry Slender The Eight Pages. Tak se na to jdeme kouknout. Tak Parsec Production. No tak to je jasný, ale osoba, která je touhletou hrou známá, je Mark Hedley. A v době, kdy tohle bude na netu, už by měl být známý datum druhýho dílu, který přinese vábivější grafiku, něco málo z příběhu už, ale už nebude zadarmo. Už to bude za nějaký drobný, ale... No nevím, uvidíme. Hru hraju poprvé, jsem asi poslední na planetě, ale nevadí. Tak jo, tak jsme tady v podivném lese, baterka funguje, přelezli jsme plot, který se dá asi přejít jenom z jedné strany. Proč jsme ho přelezli, to tady asi nevíme proč vlastně, ale když já bych si teda fakt docela rád skáknu tamhle za ten kopec pro nějakýho hambáče, ale do nejbližšího města nevadí. Budeme si tu hrát na popeláře, budeme sbírat papírky do lesa. Trošku toho příběhu by tady pomohlo jako. Nevadí. Dáme se po cestě. Uvidíme, jak to půjde. Hra sama o sobě je jednoduchá jako strach. Strach v úplně základní podobě. Prostě něco vás honí, vy nevíte co, nevíte proč a nevíte kdy vás to dohoní a toho se bojíte. Jako kdo by se toho nebál, že? Tak tady by měl být první lístek, nebo mohl by být, uvidíme, protože jak víme, tak hra ty lístky generuje tak nějak náhodně na určitý místa. A tady momentálně já nic nevidím. Nevadí. Tak jdeme dál, jdeme tudy. Tak jo. No. Tam asi ten, to co vás pronásleduje, to má nějaký ufón, který podle všech ho nakupuje u Versáčeho, protože má na sobě dost krutý kvádro, který mu docela padne, což s jeho vadou dlouhých rukou je docela divný. Tak, co to máme tady? Tady máme boudu, tady by mohl být, není tady lístek, ale někde by tady mohl být. A je tady. Always watches snow eyes. Takže furt sleduje, ale nemá oči. Tak tomu nezávidíme, ale nevadí. Jako, furt tady mačkám R-ko, protože jako každý pořádný pařmen mám tendenci přebíjet. Ale tak. A zase doleva nebo doprava. Tak stráme. Ale tady není co přebíjet, tady můžu přebíjet akorát tak svoje nervy, které mám na pochodu. Běhat se mi moc nechce, protože při každém popoběhnutí tady chlapec klopí baterku a ono, známe ty scény, kdy není nic vidět a najednou je to hororový před náma. Tak tady do toho domu se mi fakt nechce jít. Ale já vím, že vy fandové jste tu se mnou a budu dělat, že se nebojím. A ufon bude vlevo. A ufon bude vpravo. A ne, tady je nesedící textura. Nevadí. No, kouknem na to. Tak, tady bude ufon. Help me. Komu mám help? Ty mi help, ty mi pojď help. Tak jo, vyběhneme tady, tudy. A půjdeme, nevím kudy, ježiš, tam jsou ty cisterny, tady by měl být taky lístek, no uvidíme. Tak jo. To aspoň šutrem bych se vyzbrojil, zda bych tady největší na zemi a hned jak by na mě bafl, abych ho s tím majznul po hlavě, že by ho ani jeho ufonská máma nepoznala. Pojď, oba. Je prostě ten pocit,
prostě víte, že se leknete, prostě pak se akorát leknete, protože se leknete. A jakmile si osvojíte to, že ten zvyk toho, že už to pak čekáte, tak už vás ta hra nemá či překvapit. Proto si myslím, že don't look or it takes you. Jasně, tak já zavřu oči a už tady jen tak chodí. Hudba nám zvážnila, trošku mám husinu, ale nevím. Proto já si třeba myslím, že ten druhý díl není úplně nejlepší nápad. Prostě lidi si zažili ten pocit tady u toho prvního dílu. Všichni to teď hráli, takže pochybuju, že někdo bude jo, je venku druhý díl, musím si ho hned jít koupit. Já nevím jak vy, já bych to neudělal. A máme tu tunel. Kdyby nám třeba Slender teď byl autobusem ven, jako to by bylo překvapující prostě. To by byla nějaká změna. Ale jako většina těch věcí tady prostě v tom podivným strašidelným lese postrádá úplně logiku bytí. To je jako co tady já tunel. Co tam dělá ten dům, to vypadá jak jedna velká koupelna, prostě v lesa, to je jako na co? Pro dřevorubce, aby se mohli jako jít pomejt, nebo co, mají tam jednu židli. No, viděl jsem ten lístek. Tak máme 4 stránky z 8, jsme v polovině a upouna čuká někde za zadkem. No nevadí. Uvidíme, jak to půjde. Jako když se chlapec umí teleportovat, tak jako někdy vás překvapí, že se třeba teleportuje přímo před vás. Což je prostě úplně zmatený. Jsem viděl video a tam se jenom objevil z ničeho nic před váma. Zdá se mi, že i ta mlha je taková hustší. Zvědavý za další 2 stránky teda. To bude jak zrákosnička. Byla vlha, že by se dala krájet. A už nám to šumí. Kde seš ty vole? Já se tě nebojím, já ti uteču ti. A teď bude přede mnou. Já se s váma vsadím o pivo, že bude přede mnou. Tak se... A vidíte, a o tom přesně mluvím. Prostě on se jen tak teleportuje před vás, jako. To trochu ztrácí smysl. Nevadí. Máme 4 stránky z 8 a viděli jste, že jsem byl skoro u něj, takže kdybych měl ten velký šutr v té kapse, tak ho majznu a už by ani na tu svoji domovskou planetu, nebo odkud ten kluk je, už se tam nedostal. Nevadí. Tak se uvidíme u dalšího videa, zatím čau.